Dobrý den, já děkuji Adamovi za slovo a řeknu teda pár věcí, co je vlastně obsahem té brožury, o co se tam vůbec jedná. Jejím autorem je redaktor deníku Berliner Zeitung Stefan Kaufmann, který studoval v Paříži a Berlíně ekonomii. Zároveň je to autor několika knižních titulů, které obecně kritizují kapitalismus. A brožura vlastně vyšla za přispění nadace Rosa Luxemburg Stiftung. Tak výchozím bodem textu jsou obecně sdílené předsudky o řecké krizi, které živí německá, potažmo celkově evropská média a politici. Autor na základě statistik z různých evropských institucí dokazuje, že tyto uměle zkonstruované výklady krize neodpovídají vlastně základním ekonomickým údajům. Samotný popis krize je podle autora už zavádějící. Běžný výklad, že Řecko se dostalo do krize, protože bylo příliš zadlužené, je sám o sobě zcela nedostačující. Oproti některým zemím, které tyto problémy nemají, se řecký dluh nejeví nějak katastrofálně. Autor ukazuje, že hlavním ukazatelem dluhových problémů země nejsou procenta HDP, ale míra úroku nových dluhů. Samotná míra zadlužení ještě není vlastně důvodem pro to označit zemi za bankrotující. Problém je, že finanční trhy špatně hodnotí solventnost Řecka, tím pádem potom i jeho půjčky. Úroky jsou potom tak vysoké, že Řecko prostě nemůže na trzích získávat žádné další peníze. Státní bankrot je tedy spíše politickým rozhodnutím než důsledkem nějakého plýtvání penězi. Autor dále vyvrací klišé, omílaná především neoliberálními politiky, z nich se ovšem staly vlastně obecné fráze, které slýcháme od obyčejných lidí v celé společnosti po celé Evropě. Například, že Řekové jsou líní, málo pracují, žili si nad poměry, mají neustále dovolenou, příliš využívali výdobytku sociálního státu, jako například dávek, vysokých důchodů, a podobně. Kaufmann tyto fráze analyzuje z hlediska statistických údajů. Pro příklad uvedu, průměrná pracovní doba v Řecku na jeden týden se pohybovala okolo 44 hodin, což bylo dokonce o 3 hodiny více než v Německu. Průměrná pracovní doba v celé Evropské unii je 41,7 hodin. Stejně jednoduše jako vyvrací tuto tezi se dají vyvrátit všechna ostatní kliše o vysokých důchodech, permanentní dovolené, o žití si nad poměry a podobně. Více a detailně se toho dočtete potom v brožuře. Další část, které se věnuje, které se vymezuje vůči falešným řešením krize. Představa, že by se Řekové měli dostat z krize pomocí takzvaných oblíbených úsporných opatření, je mylná, protože Řecko na něj již dávno přistoupilo, a to v roce 2010. Řecko šetří velmi tvrdě, lidé přišli průměrně asi o 20% svých příjmů. Jedná se tedy o největší fiskální přizpůsobení se vlastně v západní zemi. Přesto tato opatření nepomáhají. Výdaje se sice omezily, ale příjmy příliš zeslábly. Stát šetří, platy a důchody se krátí a tím pádem se propadá hrubý domácí produkt. Mezi roky 2010 a 2011 zkrachovalo v Řecku asi 65 tisíc firem a soukromá spotřeba se výrazně propadla. Vidíme tedy, že neoliberální postupy, jak překonat krizi, prostě v praxi nefungují. Dále se Kaufmann ukazuje, že na krizi vydělávají hlavně nadnárodní firmy. Řecká vláda je totiž nucena prodávat svůj majetek výrazně pod cenou, čehož tyto firmy využívají. Problémem je, že musí prodávat i ziskové státní podniky a díky tomu opět přicházejí o další možné příjmy. Podle autora je právě tedy privatizace strategií velmi riskantní a jako nouzové opatření se jeví jako zcela nevhodná. Na konci brožury se autor věnuje vztahu Německa a Řecka, kdy vlastně opět rozbíjí mylné představy, že Němci se Řekům snaží pomáhat pouze z nějaké dobré vůle. Jde o to, že obě země mají společný zájem a to je euro. Němci na krizi výrazně vydělávají, protože půjčují státům v krizi peníze,
které sami získávají za velmi nízký úrok, ale ty vypůjčené peníze dále státům v krizi půjčují za úrok výrazně vyšší, a to za 2x až 5x vyšší úrok. Nejedná se tedy o peníze daňových poplatníků ani o peníze německého státního rozpočtu, ale o výhodnou finanční spekulaci. Takže to není takové to věčně omílané, že Němci jako daňoví poplatníci platí na Řecko. Ty peníze jim půjčují ovšem za předpokladu, že státy budou moci tyto půjčky skutečně splácet. Ve výsledku je to vlastně naopak, že ne, že Německo platí Řecku, ale vlastně Řecko platí Německu ty nehorázně vyšší úroky. Německá politická reprezentace může na krizi také profitovat, protože se staví do pozice vlastně, když my platíme, tak tím pádem chceme větší politickou moc. V závěru se ještě věnuje údajnému manipulování vlastně s falešnými čísly, díky kterým se Řekové měli dostat vlastně podvodem do eurozóny. Ale tvrdí tam, že vlastně o tomhle se vědělo od roku 2004, nedělalo se s tím vůbec nic a o těch důvodech, proč se s tím nedělalo, se víceméně může jenom spekulovat. Tak to je takové shrnutí, o čem ta brožura je. Má to několik částí, přesně jak jsem je tady popsala, a více detailně už v brožuře, a pokud dorazí teda kolegyně, tak doufám, že vám toho řekne víc. Děkuju.